Copak to tu máme? OK, fajn, nebudu hrát překvapenýho. Dneska lidi, je to zase tady. Je to tu, máme tady zase další room tour. Až na to, že úplně totálně z novýho bytu. Možná si právě říkáte, že proč sakra natáčím nový room tour, když jsem ho natáčel před pár měsíci. No a tak jako pokud jste viděli ten room tour, tak víte o tom, že jsme se s Makinou stěhovali. Vlastně celkově měli byste to asi vědět, když jsem to už několikrát zmiňoval. No a furt jste po nás chtěli, abych natočil room tour z novýho bytu a ano, je to tady lidi. Dneska se podíváme přesně na celý tenhle ten novej byt, kde k momentální chvíli teda s Maky žijeme. Celým vás krásně hezky provedu a já doufám, že snad na nic nezapomenu. Takže lidi, hoďte prosím vás like, protože aspoň uvidím, že opravdu jako většina z vás, co ty prostě chtěli ten room tour, tak jako jste tady, protože aspoň to uvidím, že opravdu fakt jako to mělo smysl. Prostě ne, hej, nebudu to zdržovat, hoďte tam ten like, lidi, hoďte zároveň i odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Prostě samozřejmě pro víc vlogů, aby vám žádný z nich jako neuniknul. A jdem se do toho prostě vrhnout. Ok, já jsem se teďko vzal mobil do ruky, protože prostě musíme teďko chodit po celém bytě, jinak by to přece nemělo smysl. Ale ještě než se do toho vrhnem, tak tady mám pro vás takovou menší reklamní vsuvku, protože tohleto video je sponzorovaný Honorem. A právě zrovna i tenhle ten vlog je zrovna natáčený na mobil, který jsem teďko přednedávnem vám ukazoval, konkrétně na Honor 50. A právě zrovna v tenhle ten týden, kdy teďko natáčím tenhle ten vlog a zároveň kdy jako i tenhle ten vlog vyšel, tak vyšla konečně Honor 50 Lite, což je z brusu novej mobil od Honoru. Jak se říká, je to taková osekanější verze Honoru 50. Jak si můžete všimnout, má vzadu 4 foťáky, což jeden z nich má i 64 megapixelový senzor a už jsem ho zkoušel a je celkem fajn. Co se mi ale na tom mobilu líbí, takže má ze strany takovouhle krásnou čtečku otisku prstů a musím říct, že je fakt hodně rychlá a co si tak pamatujete, před rokem a půl, možná už to jsou 2 roky, jsem dostal od Honoru 9X Pro a ta právě měla tuhletu čtečku otisku prstů a já jsem si ji strašně chválil, ta byla úplně luxusní a jo, je to ta sama a je fakt skvělá. Ale čím se ten mobil nejvíc chlubí, a to je vlastně i stejná funkce, co má i Honor 50, tak je to, že ten mobil má ultra rychlý nabíjení a velkou kapacitu baterky. Má 4300 mAh baterka a zároveň má teda i 66W nabíjení, což je úplně to stejný, co je v Honor 50, který já si fakt jako úplně totálně nemůžu vynachválit. A abyste fakt viděli, jak je to rychlý nabíjení, tak pojďme vám to krásně ukázat. Není to vidět, protože to je zrcadlený, ale mobil má v tuhletu chvíli jenom 3% baterky. Tak pojďme ten mobil hodit do nabíječky, já si hodím stopky na hodinkách a uvidíte, za jakou určitou dobu se nabije, protože jsem docela dost zvědavý, jestli se mobil stihne nabít rychlejc, než já natočím ten celý vlog. Tak už jsem konečně napíchnul mobil a pojďme to tam připojit a jo, vidíte sami, super nabíjení, maximálně 66W. A vidíte, jak se to krásně začíná nabíjet. Takže je 13.44 a já jsem osobně zvědavej, za jakou určitou dobu se ten mobil stihne nabít. Ale ještě než se do toho vrhneme, ještě vám chci ukázat ty sluchátka Honor Earbuds 2 Lite, které vlastně vyšly zároveň i s tou novou řadou Honor 50 a 50 Lite. Sluchátka tady už mám víc jak týden a musím říct, že jsou fakt super. Já jsem byl až překvapený, ty kráso. Prostě klasický bezdrátovky, který mají opravdu super zvuk. Na jedno nabití ty sluchátka vydrží až 10 hodin, což je úplně neskutečný. A pokud je nabíjíte ještě v krabičce na cestě, kterou máte samozřejmě s nima logicky, tak dohromady nějakých 32 hodin vám dají. Ty kráso, nechci říkat, ale takovej hodin, to já bych ani nikdy v životě prostě snad jako nevyužil. Budeš fakt muset využít někde nějaký fakt velký cestě, jenže no, v téhleté době asi se nikam už teď nevydáme, že jo. Takže já bych chtěl tě tím poděkovat Honoru, že mi ten mobil a zároveň ty sluchátka vlastně dali na testování. Testování jsem si fakt užil, ale teď už se nevrhnu do videjka. No a samozřejmě, čím začít ten room tour, vlastně, aby jsme si tady ukázali prostě celkově, jak to vypadá, tak čím to začít nejlépe? Já myslím, že samozřejmě asi chodbou. Možná si říkáte, vendali sakra, chodba, jako ty, je ta nejzbytečnější věc, co nám jako tady bys mohl ukazovat. A já si říkám, no, jakože jo. Ale jedinou věc vám chci ukázat, že tady máme hezky takhle udělané popruhy. Máme tady takhle 2 popruhy na Miu. Hezky tady máme daný hned vedle vlastně hlavních dveří, které jsou tady. A vždycky, když se k tomuhle těm popruhům jenom přiblížím a začnu na ně šahat, tak Mia úplně začne chytat amok, že prostě nadšená.
že asi půjdem ven. Takže to jsem vám chtěl říct, nicméně z té chodby jsou úplně dveře do každé místnosti a pak tady vlastně žádná jiná chodba už není. Je to taková prostě klasická čtvercová chodba, nic víc. A tady je moje studio. Hned na druhé straně je vlastně naše ložnice a zároveň i Maki studio. Tady za mnou, i když to moc teda není vidět, jak jsou bílé dveře, tak tady je koupelna a tady je kuchyně. Já si myslím, že bychom mohli začít ložnicí, protože ložnice je jedna z největších místností tady v tomto bytě. Myslím, že se do toho můžeme vrnout, takže já jdu překlopit kameru a jdem na to. Tak držím už kliku a jdem se to vrnout. Lidi, tohle je naše ložnice lomeno Makinino studio. Je to fakt jako největší místnost tady v tomhletom bytě a můžete se všimnout, tady máme zase krásně naší postel, kterou jsme měli v minulém bytě a zároveň zatím jsme si udělali takovýhle prostě ze zbylejch právě takových těch čtverců, co máme za sebou, jsme si udělali takovýhle prostě jakouhle mozaiku, jenom takovou blbůstku na zeď. Po levý straně máme naší skříň, kterou jste taky právě mohli vidět v našem minulém bytě. Po levý straně ještě od skříně máme náš krásný lux a Maki tady má softbox, protože vlastně dáváme ho takhle krásně do rohu, aby jakoby se tady ušetřilo místo. Pak tady mám taky i krásně takhle kytičku. V tuhle tu chvíli teda věřím, asi kytička má málo světla, ale já tady potom teda rozevřu ty žalusky, protože přece jenom jako v tuhle tu chvíli tady máme jako zavřený žalusky, aby tady bylo jako nějaký normální světlo a ne úplný temno. A právě že vedle postele máme takhle krásně v okno, kde máme jakoby hezký teďko nově, teda to vám rovnou musím říct. Nově jsme si teďko pořídili nějaký jako hezký záclony, aby nám tady jako hezky taky trošičku jako i stínili. Což pokud právě dobře taky víte, tak Makina občas má fakt problém s tím, že na webce má fakt divný světlo, takže doufám, že tohle to fakt jako pomůže na to, aby se tady trošičku jaký udrželo nějaký normální světlo. Nicméně asi vás nejspíš zajímá, jak vypadá teda Maki studio. Maki studio takhle z dálky vypadá nějak takhle, že vlastně ona má udělaný právě takhle tyhle ty čtverce za sebou, abyste jako měli nějaký to hezký pozadí, že jo. Má to takhle udělaný teda i v rohu a zároveň si můžete všimnout na Miu, jak ona tam na mě teďko kouká, ona si tam udělala takový hezký kutloch a vlastně i Makina je za to strašně ráda, že tam má takovejhle jako pelíšek vlastně z deky a myslím, že nějaký župan tam má snad. My to fakt jako my je tady tohoto neuklízíme, protože ona je strašně spokojená, jak je to huňatý a prostě když většinou jsme u počítače, tak ona je strašně ráda v tomhle tom zanořená, ponořená a prostě většinou tam chrápe. No a jak vypadá teda počítač u Maki? Jak to vypadá takhle jako z té druhé strany? Tady má Maki teda dva monitory, který měla už i minule. Tady má krásně webku, tady má mikrofon se sluchátkama a vlastně takhle to vypadá jakoby jednoduše. Zase růžová klávesnice, růžová myš. Makiny malovátka, když se chce vždycky před natáčením hezky namalovat a samozřejmě její krásný malý zrcátko, který vlastně na to využívá. A zároveň s Makinou jsme si teďko pořídili oba dva. Já mám úplně ten samej na stole, takovýhle dva koše, který vlastně teďko v tuhle tu chvíli využíváme na to, že když chceme něco rychle vyhodit, tak to vyhodíme do toho a pak to prostě jenom vynesete takovýhle ten košík jako se zmetím. Tož mě přijde, že je úplně strašně roztomilý a oba dva to teďko máme v podstatě na stole, takže jo, velmi užitečná věc. No a tamhle máme krásně Miu, která tady hezky už zase spinká, viď? Ne, nebudem jí rušit, hezké spinká. Nicméně, jdem se ale vrhnout na další část a to konkrétně tady máme lidi merch. Přesně tak, tady v tom máme merch, můžete si pamatovat z minulého vlogu, jsme tam jakoby taky tuhle tu skříň obří měli, kde jsme měli merch. Momentální chvíli to tady teďko moc není a to z toho důvodu, že ještě v tuhle tu chvíli čekám na nový merch, který vlastně v tuhle tu chvíli už je dostupný na našem e-shopu. A ještě taková potěšující věc, s Makinou jsme se rozhodli, že uděláme ještě druhou várku našeho vánočního merče, takže pokud jste tam ten nestihli si koupit, tak jo, dneska v tuto chvíli už by tam mělo být možnost si ten merč v druhý várce předobjednat. Mrkněte na to, když tak dole v popisku videjka máte odkaz. Nicméně ale od Maki vpravo si můžete všimnout, že máme axoloty a zároveň dipra, naše krásné morčátko. Pod ním máme krásně stůl a pod tím stolem máme většinou věci, které jakoby jsou prostě v krabicích a nemáme je kam vlastně reálně dát, protože my nemáme ani s Makinou žádný sklep, takže se to aspoň krásně využije, že to můžeme mít právě pod tím stolem a nikdy to tady netrčí. Nicméně dipra i axoloty jsem vám ukazoval v minulém vlogu, takže pokud jste ho neviděli, mrkněte na něj. Tohle tu místnost máme teda za sebou, já bych to viděl na to, že bychom se mohli přesunout dál a to konkrétně do kuchyně. Krásně, co se nám to tady hezky skrývá.
Dobře, máme tady kuchyň. Kuchyň je celkem taky taková velká a vlastně jediný, co nás tady na té kuchyni vlastně s Makinou štvalo, bylo to, že tahle kuchyňská linka a tahle kuchyňská linka nejsou pospolu. To nás ze začátku strašně štvalo, ale už jsme si na to tak nějak jako plus-minus zvykli. Nicméně, kuchyňská linka vypadá nějak jakoby takhle, že je celkem jako velká, prostorná. Tady máme hezky i mikrovlnku, klasicky, logicky. Vedle máme hezky i naší lednici, kterou jsme měli právě i minule. Žádnou novou jsme si právě jakoby nekupovali. A právě hned naproti si můžete všimnout, že máme ten krásně míjen kotec, který se vám taky už ukazoval v minulém vlogu, takže když tak se na něj koukněte, protože jo, tam jste i viděli, jak Mia hezky papala. Ale pro ty zvědaví, vidíte tady krásně hezký pelíšek a její misky, kde má hezky vodu a tamhle má žrádlo, takže ještě no, moc nepapala. Nechce, asi nemá hlad. Tady za tímhle dveřma se skrývá záchod, to vám samozřejmě ukazovat nebudu. Nicméně tady máme hezký takový posezení, že když tak si můžeme tady prostě sednout, když třeba někdo přijde. A za náma máme hezký výhled do zahrady, což se nám strašně s Makinou líbí. Nicméně, tohle je kuchyň a přemýšlím nad tím, že už vám tady asi nemám co ukázat. Takže pojďme se konečně mrknout na to, jak vypadá moje studio. Tady už teda nemusím brát za kliku, protože už jsme tady předtím byli. Nicméně, tohle je místnost, kde mám svoje studio. Ano, tady mám krásně své studio. Přemýšlím, čím začít. Já bych začal asi odleva, a to konkrétně tady. Tady máme šedívku, hned za ní máme pucka. Já jsem to takhle tady teďko takhle přikryl, aby tam Mia furt neustále dneska nechodila, aby jsme tady měli krásně prostor, abych tady mohl hezky chodit. Protože tady mám krásně krabici od naší nové televize, kterou můžete vidět tamhle, protože my jsme se teďko v Black Friday s Makinou kupovali novou televizi, takže aspoň se vlastně tahle ta krabice může využít na nějaký věci, kam jako prostě nechceme, aby Mia chodila. Hned vedle křeč máme Rexíka, který evidentně už teďko vykouknul, on před chvilkou na mě nechtěl vůbec koukat. To je naše druhý morče, pokud vlastně to o tom nevíte, ale myslím si, že jste ho i viděli taky právě v minulém videjku. Máme to udělané tak, že hned vedle nich máme krásně udělaný gauč, nebo položený gauč, ze kterého Mia úplně krásně vždycky vyhopsá tady na ten parapet a vždycky čumí z okna. A věřte mi, strašně moc ráda to dělá, úplně nehorázně. Hele, mezce, někdo nám přichází. Možná si tam vyskočí, uvidíme, jestli to zvládne. Ne? Ale hele, že by hop, hele, už jde nahoru, už jde sama od sebe nahoru. Ne, tak tentokrát budeme sedět na gauči. Protože evidentně na ní vidět, že úplně by hrozně chrápala. No, jako nedivím se, to počasí na to úplně totálně. My pokračujeme dál. Tady máme krásně stolek z minulého bytu, tady samozřejmě televizní stolek z minulého bytu a tady máme naší novou televizi, za což jsem docela dost rád, že konečně máme novou televizi. Hned vedle toho tamhle můžete vidět PS5 i se sluchátkama i se dvouma ovladačema. A pokud byste hledali Nintendo Switch, tak Nintendo Switch musím mít takhle úplně totálně vzadu za televizí. Protože ten stolek je tak malej, že vlastně ta televize pokryje úplně kompletně celý stolek a už se to nevejde vedle. Vidíte sami, že i ten reprák se tam jen tak prostě vejde, no vlastně za to. Hned před touhletou částí máme moje studio a to se na to můžete kouknout rovnou hned takhle z dálky, že je to v podstatě daleko takový jako větší než má Maki. Už je to dělaný už jen tím stylem, že vlastně stůl celý je asi o dobrých 20 cm delší, pokud si to pamatuju dobře. Nicméně krásně moje červeno-černý pozadí, který se mi strašně líbí. A tady máme můj stůl. Jak jsem říkal, máme s Makinou společný hezký odpaďák. Moje sluchátka, který dennodenně používám, který brzo už doufám vyměním za nějaký nový, protože už jsou fakt úplně ve strašném stavu a fakt hodně dlouho je používám. Tamhle mám stream deck, tady klávesnice s myší jako normálka. Hezky tři monitory takhle vedle sebe. A tady mám malýho robůtka Ima, což pokud vlastně nevíte vůbec o co go, tak tohle je malý robůtek, který má svůj vlastní umělou inteligenci, může si s váma povídat a podobně. Je to celkem docela dost zajímavá věcička, ale ještě do furt neustále lidi jakoby dolaďujou, takže jo, když tak bych vám ho mohl ukázat někdy příště v nějakém videjku. Takže asi takhle nějak vypadá moje studio, je to úplně totálně jednoduchý a zároveň teda pokud si třeba říkáte kdy nebo kde, v jakých místnostech, v jakých místech natáčím třeba VR-ko, tak jo. Zrovna tady. Je to úplně totálně jednoduše udělaný, tady vždycky, jak mám přesně ten stativ, tak takhle nějak si dám jakoby stativ, kterým se natáčím a vlastně stojím přesně v těle těch místech, kde vlastně můžu tady mít nějaký prostor kolem sebe a můžu tady krásně natáčet. Nic, já bych to viděl na to, že ještě vám ukážu poslední místnost a to je koupelna, protože koupelna je fakt šíleně obří a my jsme za ní s Makinou strašně moc rádi, protože takhle velkou koupelnu jsme snad nikdy v životě ani jeden z nás neměli. No a vlastně tady v té koupelně
vlastně konečně uvidíte ty dveře, které jsou úplně totálně jinačí, než v jakýkoliv jiný místnosti. Jsou to taky by si klasický posouvačky, jo. Můžeme krásně vejít hezky do koupelny a jo, jak si můžete možná všimnout, tak koupelna má docela dost velkou ozvěnu, protože ta koupelna je fakt strašně velká. Ono to není moc jako reálně vidět, ale fakt je obří. No, tady máme krásně vstup, tady vedle tohohle máme hned hozený botník, je to taky trošku jako divný, že v koupelně máme botník, ale reálně ten botník se nám jakoby nikam nevešel, tak jsme si řekli, že ho dáme krásně do koupelny, protože tady bylo hezký místo. Hned vedle toho máme koš na špinavý prádlo a naproti botníku máme krásně takovejhle stolek, nebo takovejhle, jak to říct, takovouhle komodu, ve který máme jakoby pyžamo a nějaký další jako jiný věci, které prostě jsou do koupelny. A nahoře si můžete všimnout, že Maki udělala krásnou takovouhle dekoraci, kterou tady fakt jako neustále máme. Jsou tady jako hezky udělaný svíčky, který hrozně Maki ráda si zapaluje, když jde do vany. Takže ve finále potom tady teda vůbec žádný světlo není, ale jenom tady prostě svítějí ty svíčky a vypadá to fakt luxusně, jak je to ta velká místnost. Za tou komodou máme hezky Miu u vany, protože Mia má hrozně ráda vodu, jak už jsme vám taky říkali v pet tagu. A máme tady hezky vanu, na což já jsem strašně moc hrdej, nebo hrdej, jsem strašně moc rád za to, že tady mám takovýhle polštářek, protože to je to nejlepší, když si lehnete do vany a můžete si položit hlavu, to je prostě pecka. A samozřejmě, kdyby náhodou máme tady takovýhle sprchovou tyč, právě s tím závěsem, takže kdykoliv si můžeme dát i sprchu. Hned vedle vany máme takovýhle dva krásný košíky, do kterých si můžeme dát nějaký určitý věci, většinou je to prostě zabordelařený, ale tentokrát to máme jakoby seřízený, nebo seřazený, protože Maki teďko nedávno koupila právě ten druhej, tak to tady teďko nějak seřazovala, aby to bylo hezky urovnaný. Tady jsem já v zrcadle, a vedle toho mám samozřejmě pračku, co jinýho ještě v té koupelně vlastně očekáváte, že jo. A na té pračce máme samozřejmě takovýhle dva košíky, ve kterých vlastně můžeme mít i nějaký další zase věci. A reálně tohle je celá naše koupelna, fakt jako reálně nevím, co bych ještě vám tady ukazoval, ale i zároveň tohleto je náš byt. Nevím, co bych vám tady už reálně ukázal, maximálně jednu věc se mám tady neukázal, a to konkrétně to je taková bordel místnostka, která je tady, ona vlastně vede z naší ložnice, protože je to taková fakt jako komůrka, do které se dávají krabice a nějaký jako věci, které fakt jako nemáte kam dát, když nemáte sklep. Takže my to fakt jako využíváme jenom na to, abychom tam dali prostě nějaký krabice a nemuseli jsme to tady mít totálně vše rozházený. No ale jak jsem vám říkal na začátku, lidi, pojďme se mrknout na to, kolik procent se nabilo za tu určitou dobu, co jsme tady jako dělali celou dobu ten vlog. Můžete si všimnout, že jsem natáčel ten vlog přes 40 minut, takže jsem osobně zvědavý, kolik se nám teda nabilo procent na tomhletom mobilu. 100%, kámo. Je tam vážně 100%. To si ze mě děláš legraci. Prostě 14,29 a je tam stovka. A to je právě to, co se mně strašně líbí na tom 66W nabíjení. Prostě kámo, ani ne 3/4 hodina, víte, je tam 40 minut. Možná ne, že ne, já si myslím, že možná to byla jenom půl hodina. A máte mobil nabitej. A to je prostě neskutečný. Je to fakt šílený. Ještě teďko, jak jsem v kuchyni, to teďko zrovna za mnou zaběhla Mia a zrovna si lehla do perýšku, protože mě přijde, že fakt úplně totálně unavená, takže za chvíličku asi půjde spát. No nic není, ale já to nebudu asi dneska už zdržovat. Já doufám, že se vám ten vlog z našeho nového bytu líbil. Napište mi do komentářů, jak se vám náš byt nový líbí. My dva s Makinou jsme za ten byt strašně rádi, protože nám přijde, že jsme si daleko, daleko víc polepšili oproti tomu bytu, který jsme měli předtím. Sice ten byt není tak velký, jakoby co se týče místností, ale co se týče rozlohou nebo velikostí těch místností, je to daleko lepší. Přece jenom mám já svoje vlastní studio, Maki má svoje vlastní studio a prostě můžeme kdykoliv si jít natočit něco, co chceme sami a nemusíme neustále brát ohled na toho druhého, jestli náhodou on nechce něco natáčet. Takže mi napište do komentářů, jak se vám náš nový byt líbí a jo, my se uvidíme když tak někdy příště u nějakého dalšího vlogu a doufám, že už bude snad brzo, no uvidíme. Já si myslím, že do toho týdne na 100% dáme další vlog. Takže uvidíme se příště a zatím čus.